but still you catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas. So I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. And now I know what a fool I've been. But if you kiss me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the... A tady mám ještě jeden. Devadesátky do. A to je vše. Takže myslím si, že je hodně povedený. Mám ještě fotky, videa, blablabla. To vám dám tady do vlogu. A jo, můžete se těšit na další můj... tomu vlogbas, jelikož jich tady bude podle mě, tohle je vlastně první a bude jich tady tak 14-15, takže já se s váma rozloučím, jdu otevřít tyhle ty balíčky a čus. Takže já už jsem doma, tady mám teda dva podepsané balíčky. A bohužel tam steak nebyl, nevadí. Nebo mě to nevadí a... Nebo jako byl jsem smutný. Jo, ale... Prostě... No, co se dá dělat? Jinak nemám podepsanýho Dazera. Ani s ním fotku nemám. Mám vyfocenýho Matema, akorát dal jsem mu dopis. Co jsem mu chtěl dát už na showtimeu, ale tam jsem nebyl. A potom mám tady vlastně 3 podpisy od Matema. Jo, a to uvidíte teďka. Tak, let's go.